Hele, tady už jsem našel krásný křemenáčový plácek. Tak, koukněte se na tady toho krasavce. Tak, hele na něj. Nožička, klobouček, nádhera. Tak, dívejte, co už máme v košíku. Položíme si ho tady. A hezky si to tady projdem, protože tady jsem taky něco zahlídnul. A koukněte se na to. To je nádhera, to si musím i vyfotit. Tak si pojďme všechny pěkně vytáhnout. Tak, co tenhle krasavec? Hele na něj, tenhle je fakt krásný, to je jeden z těch nejhezčích dneska, no. Tak, tenhle je jakby smet. Ten je na tom hodně podobně. No co tenhle? Tenhle už to asi necháme, no, ten už je. Fuj. Úplně červivý křemenáč, to se moc nevidí, kamarádi. To moc často nevídám. Ale tyhle dva, tak to jsou výstavní kousky. Ty jsou opravdu krásné. Tak. Co je tady dole? Něco jsem zahlídnul. Ne, to není křemenáček. Ale tamhle je křemenáček. Takže ještě, že mi tohle sem přilákalo. Tak ukažme ho. Pojďme se na něj podívat. To vypadá taky celkem dobře. No, velký, ale krásný. Tak si je všechny vezmeme, zanesem do košíku, očistíme a pokračujeme. No a koukám, že máme štěstí. Dívejte na to. Krásné, krásné dva křemenáčky. Ráda. Krasavci mladí. Křemenáč, to je v podstatě moje asi nejoblíbenější houba. Ty sbírám fakt rád, fakt to miluju. Co vy? Jak jste na tom s křemenáčem? Tak procházíme se dál po louce. A koukněte. Tady je první krásný kousek. Ten je v dobrém stavu. A tady hnedka další dva. A ty super. Tak je očistíme. A ještě se tady porozhlídneme, jestli jich tady uvidíme víc. Pokračujeme dál lesitěm a tady už z dálky vidím, jak se nám tu něco červená. Koukněte. Krása.
krása střídá nádheru a tady ten helenota. Nádherné křemenáče. Výstavní kousky. Tak snad jich tady ještě najdem víc, no. Zatím máme jenom pár. Tak uvidíme. Držte palce, lidi. Tak jsme přijeli do dalšího lesa a koukněte, jaké krásné kousky nám tu už rostou. Tady je první nádherný. A tady je druhý. Tady ještě malinkatý. To je krása. Tak jo, čistíme, obejdeme si to tu. Myslím, že košík dneska doplníme. Kusíček opodál. Další křemenáčky. To je paráda sbírat. Jdou tak krásně vidět. Člověk nemusí ani moc prohledávat ty lesy a trávy. Všechno možné. Že se jen tak procházíte a vidíte ty krásné červené hlavičky. To je nádhera. Tady ještě jeden malinkatý. To necháme pro příště. Protože si myslím, že dneska jich tu určitě bude ještě dost. Koukněte, jak nám lezou pěkně malinkaté. Tady ty tu necháme a zajdem si tu zase za pár dní a dneska zkusíme najít jenom nějaké hezčí, trošku větší. Tak, tady na tom místě nacházím pravidelně pokaždé, když sem zajdu. A dneska tady na mě čeká zase, sice už je trochu ožraný, ale stejně si ho vezmem. A ještě to tu obkouknem a koukněte se na to. No, první, druhý, třetí. Je parádička. No, trhnout. Krásné křemenáčky. Jestli jich tu nebude víc v okolí. Nevidím, zkusíme si to projít. Jestli se nám tu ještě někde něco neschovává. To vypadá, že to bylo všechno tady na tom plácku. Tady máme jeden takhle přímo na louce. To vytrhneme. Tady kousíček dál nám dokonce roste hříbeček. To vypadá v dobrém stavu. Fešáka. Parádní. Tak si ho vezmem a ještě se tu porozhlídnem. Už se nám pomalu stmívá, takže se blížím zpátky k autu a tady vidím jeden krásný výstavní kousek. Hele na to. To je macek. No, tak ten je taky opravdu nádherný. Tak se tu ještě koukneme, jestli jich tu nebude víc. Třeba ještě něco najdeme.